Dámy a pánové, my jsme Kraftňáci EU a tohle je Sharpshift! Dneska si uděláme super šupr melounový koktejl, ale nejdřív bych vám rád představil meloun a Káťu, dámy a pánové, tohle je Káťa, dneska si uděláme meloun koktejl. Skleničky, štípačky kombinované, kleště, drát, klička, nůž, velký nůž a samozřejmě meloun, dámy a pánové, jdeme na to. Jako první vezmeme drát a uděláme si z něj metlu na meloun, dámy a pánové, takže rozmotáme kus drátu. Jeden konec máškneme, aby se nám vešel do vrtačky a mohli jsme ho tam pěkně nacpat. A je to? A druhou stranu takhle krásně ohneme, dámy a pánové. Na jednu věc jsem zapomněl a to je ruční vrtačka. Dámy a pánové, pokus číslo 2. Drát se nám zlomil, takže vezmeme něco tlustšího. Tohle takhle ohneme na konci. Aby jsme to neměli příliš dlouhý, jenom tak na hloubku melónu. Tak. Trčíme do vrtačky. Nebojte se. Ať to tam drží, ne jako ten minulej. Strčíme to do melónu a držte si kouličky. Dámy a pánové. Tohle je Ňoňoňo Petráne s meloudový koktejl. Sunáme ty skleničky ze stolu, aby nám nespadly. Jdeme dál. Dámy a pánové, a meloudový shake? Je hotový. A nyní rozléváme meloudový 100% džus. Do skleniček, které jsme si předem připravili. Dámy a pánové, když ho tam není dost, tak můžete domixovat. Ale podívejte, jaké radosti. Z toho najednou máte. A na Sharp Chefa! Na zdraví, dámy a pánové. A tohle je ten nejlepší meloudový shake na světě. Mějte se krásně a zatím čau čau.